Čau lidi, vítám se do našeho videa a v tomto videu budeme stavět bobovou dráhu. Jak můžete vidět, nacházíme se na chatě, to vy nevíte, ale nacházíme se na chatě. Chata se nachází v horách hodně vysoko, 800 metrů nad mořem, takže je tady duben, až mám sníh, ano, když nám sněží. Protože se teď ochladí zase na takovou nízkou teplotu, ne nula, jak byla nedávno, ale už jen 2 stupně, tak to je oni to podobný. No a my tady budeme hrát sníh. Už jsem to dala minulý rok. Prostě můžete vzít sníh a dát ho někam jinam a udělat si takovou dráhu z toho. Máme tady boby, takže si můžeme postavit dráhu. Takže máme tady, nemáme úplný lopatu, to je pečka dala něco jiného. Takže máme tady toto. Máme hraboš, teda jenom tady lezu, takže proto, no, můžete vidět, hodně sněží. Jak to nabrat? Tak kam z toho neseme? Asi nahoru. Nesu tu jednou rukou. No, asi tady. Tady od to bude. Tady. A pak stačí jenom plát. Takže, jdeme to stavit dolů. Jak můžete vidět, tak se začala docela sypat. No, mezi tím jsem udělal takový kousek. Bude to nějak takhle široký, jak je ten začátek. No, boby jsou trochu úzčí, ale radši jsem to udělal trochu širší. No, hezky se nám začalo sypat. Musíme se to ještě užívat, dokud se s ním je. Tak hezky. No, jdem pracovat, pokračovat. Takhle jsem přišla ještě větší sypaní, která se teď postupně zvětšuje. No a už mi zasypají bundu. Dokonce nám tady... Jak lidi, je tak 4 stupně na nulu. Je dobrý. Takhle tam to hezky. Hodně se nám sype. Ale mám tady se nový povlak. To tady to světlí. Co vidíte? Tak to je nový sníh. Už jsem spadla i do mundy. Já jsem akorát kapucu. Takže uvidíme. Mám tu kapucu. Můžete vidět, že jsem si kapucu. Pojďme si čevici. A my můžeme zrovna pokračovat. Jak už to vidíte, už to mám hotový. Tak je to tam potuť. A už to vidíte, už jsem dokonce i vyjasně sluníčko. Tam, kde vylezám. Sluníčko. Ještě nám se sněží, ale už to odchází. A možná to pojede jinde, než v té dráze, ale v té dráze to půjče pojede líp. Takže my jsme pro boby. Tak, právě jsme už na místě, můžeme jet. Jsem v boby. Ten boby to pojede. Jo, jede to. Vidíte? Tak se můžete schylat dráhu. A jde nám to i tady, protože tady napadl sníh. To je takové zobržení. Jste malá dráha, ale dneska víc času není. Ještě máme jednu jízdu. Jak můžete vidět, tady je hezky vyježděno. Můžeme zase jet. Tam se jede. A oni bolí z toho nohy. No, ještě máme asi jednu jízdu. No a pak dáme z pohledu klasického spoledu, ne spoledu řidiče, ale spoledu klasického, takže třeba mimo, prostě, že někdo bude natáčet mě a já budu tady jezdit. A dáme jednu jízdu takhle z pohledu, takže všechno se ukážeme. Tak a toto jsou desky na můj držák na semínka, pár se bude vyrábět, ještě jsem si koupit. Máme, jsme tady na chodě, jsme sehnali plno desek, ale se týká toho, tak děláš, že se koupit šrouby a hřebíky. Šrouby na ty držáky nemůžou být, protože mají hrubý povrch, ty obinko a ono by to tím pádem zničilo ten pítlík, tu dírku. Takže jsou tam hladký hřebíky, takže hřebíky. Jdem položit, jak to bude vypadat, na tam na stůl někde. Takhle to bude vypadat, vlastně bude uprostřed deska nahoru, tak na státo, a přes to budou desky na ležato. Takže tady máme nakreslený, kde budou hřebíky. Je to přímo odměřený, aby ty
pytlíkem se uměl aspoň cm, mají 2 cm s sebou. Takže tam tady budou hřebíky. Vlastně hřebíky nebudou uprostřed, jak jsem si představovala, budou nahoře. A pytlík se to takhle bude trčet. A bez těma dneska mluví nějaký ty ceny, protože by to mělo normálně vít ten pytlík. No to bude jaké, tam bude mezi tím nějaký místečko, uvidíme. Takže, tak to bude vlastně vypadat, 5 desek a vlastně na přivrtání na zeď bude hřebík s možninkou, teda šroubek s možninkou, tak bude tady jeden a tady druhý. Takže to vlastně bude vypadat. No tady dole je ta jedna deska jiná a hlavní věc, že jedna deska má tady ten obal. Takže také to bude vypadat, jdeme na poslední jízdu. Tak teď je jízda z pohledu normálního. Takže můžeme jet. No a také to byla jízda, to je konec videa. To je konec videa, dejte like, odběr. A já se s váma loučím. Mějte se a čau.